Za onoho času, kdy dva pocestní chodili po širém světě, všeli, co se jim na cestě přihodilo. Jedenkrát přišli do jedné vesnice a oba měli hlad. I povídá první pocestný. Petře, jdi, kup mléka. Jiné mléka, pane, raději koupím homolky, žádal Petr, který rád homolky jedl. Má se ti stát dle vůle, zde máš peníze a kup tři homolky. Petr šel do jednoho statku kupovat homolky, za chvilku se vrátil a přinesl dvě homolky. Kde je třetí, Petře? Ptal se pocestný. Pane, neprodali mi více než dvě, ujišťoval Petr. Vpravdě tak, že si dostal než dvě? Vpravdě, pane, jistil Petr. Ty rád homolky, Petře, snad si jednu nesnědl, přiznej se, bez toho patřila tobě. Ne, pane, ať jsem nehoden tvé lásky, když jsem homolku okusil, řekl Petr. Pocestní neříkal již nic, rozdělil homolky, jednu sobě a jednu Petrovi, a když jsou se posnídali, šli dále. Přišli do lesa, kde chvilku si odpočinuli. Tu povídá pocestní Petrovi. Petře, nemám peněz a bude nám jich třeba. Zde pod pařezem, na němž sedíme, leží poklad. Vezmi nějaký sochor, vykol pařez a zdvihni ho. Ochotně Petr učinil, jak pán poručil, a když pařez převalil, v skutku tam poklad pozůstávající ze samých zlatých peněz ležel. I vyzdvihl je a položil na hromádku před mistra. Poutník peníze rozpočítav rozdělil na stejné tři hromádky, potom jednu dal Petrovi, jednu vzal pro sebe a třetí nechal ležet. A pro koho, pane, je ta třetí hromádka? Ptal se Petr zvědavě. Ta patří tomu, co tu třetí homolku snědl. Tu se Petr začervenal, sklopil oči a začal sebou vrtět. Pane, vyrazil konečně ze sebe, přiznávám se ti, že jsem snědl homolku. Já myslel jsem si, že ji bez toho pro mne chystáš, neb ty, pane, nerad homolky jí dáváš. Odpusť. Pocestný odpustil laskavě učedníku svému, když zkroušeně přisliboval, že se polepší. Na to shrábl peníze Petr a šli dále. Šli okolo hospody, kde tesaři muziku měli. Pane, řekl Petr, který velmi rád tancoval, pojďme tam. Pán pocestný mu to vymlouval, řka, že jsou tam opilí a opilému, že se i pán Bůh z cesty vyhýbá. Petr ale nedal pokoje a pocestný mu dovolil, aby šel. Ale jen na chvilku, pravil. A já tě zde čekat ti budu. Sedl si na dřevo, které tam tesaři byli osekali. Chvilku se díval Petr na tanec, poslouchal křik a vřavu, ale potom se mu vrazila muzika do nohou a on dlouho nerozmýšleje, vyhlídnul si jedno hezké děvče a chutě se pustil do tance. Tu holku si přivedl ale jeden mladý tesař a když viděl, že mu ji bere jiný k tanci, mrzel se. Ale vydal, že to cizinec, nechtěl mu projednou odmlouvati. Než Petrovi se tancování zalíbilo a tesař nemohl se holky dopídit. Tomu krev pobouřilo. Žluč mu překypěla, slovo dalo slovo a než se kdo nadál, držel se Petr s tesařem v křížku. Kamarádi ovšem hned přitom byli a tedy se to nemohlo jinak státi, než že Petrovi vybili. Prv oni ho i ven vyhodili, což se mu ovšem nelíbilo. Petr došel k mistrovi svému a zvolal pln hněvu. O pane, kež by v mé moci bylo ne dřevěné, ale železné suky, abych těm hrubiánům natloukl do dřev. Kdo chodí k močidlu, neujde nádchy. Rozmysli si to, Petře, než se chceš mstít, řekl mírně mistr a šel dále. Petr všecek zamračen šel za ním. Že jsou všude hodní i nehodní lidé, o tom se Petr chodě s mistrem často přesvědčil. Jedenkrát přišli pozdě večer do vsi, mistr chtěl žádat o nocleh v nejchudší chalupě, ale Petr uprosil mistra, aby šli do některého z velkých statků. Tam, že bývá všeho dost, že dostanou zajisté dobrou večeři a nocleh. Mistr Petrovi nebránil, řka mu, aby šel. Sám ale zůstal před tou chudou chaloupkou sedět.
Petr šel do statku, který byl ze všech největší. Tu bude všeho dost a dostanem dobrou večeři a nocleh, myslel si Petr. Ale mýlil se. Silka ho zhruba odbyla řkouc, že ona nevaří pro tuláky, aniž pro ně lože má. Petr se mrzel, že mu tak zmehlo, ale nedal se ještě odstrašit a šel do druhého statku. Však i tam ho odbyli. A tak i v třetím. Domrzelo ho to a vrátil se s nepořízenou k mistru. Pojď, zkusíme to zde v té chaloupce, řekl mu pán a oba vešli do chalupy. Zastihli ženu s dětmi právě při večeři. Bylo viděti na všem velkou chudobu. Petr myslel si, tu nepochodíme, vždyť nemá ta vdova sama nic. Ale mýlil se, když pán o nocleh a večeři prosil, odpověděla mu vdova velmi ochotně. Chcete-li za vděk přijmout tím, co vám podat mohu, ráda vám posloužím. Pocestní byl spokojen se vším a vdova hned vstala, šla ven a netrvalo to dlouho, přinesla jim na míse polévku. Omlouvala se, že je polívka málo mastná, ale jakkoliv by ráda více byla omastila, že nemá více oleje. Petře, počítej ta očka, co na polívce plují, řekl pán. Petr počítal a bylo jich výše kopy povrchního jen počtu. Když se najedli a nalože, že jim vdova jak nejlepší mohla na půdě ustlala, odebrati se měli, vysázel pán na stůl tolikéž zlatých penízů, co na polívce oček bylo, a všecky je ženě daroval. Ubohá vdova nevěděla, kam se radostí podít. Časně ráno šla do sousedního velkého statku koupit mléka, aby pocestním dobré snídání připravit je mohla, a tu Selce vypravovala, jaký pocestní za trochu špatné polívky obdarovali, že co na ní oček bylo, tolik že zlatých penízů dostala. Selka ta byla lakomá, řekla tedy ženě, aby pro ně nevařila, že ona si je sama k snídání pozve, že má všeho doma a že je může snadněji dobrou polívkou poctít je než ona. Žena jí odpověděla, že to pocestním vyřídí, budou-li chtít přijíti. Když to doma Petrovi a mistrovi povídala, řekli, že půjdou. Šli, provázeni díku činěním chudé vdovy. Bohatá Selka připravovala jim polívku velmi dobrou a taky omastila, že nebylo pro olej vidět polívku. Když zaplatili špatnou polívku, tak dobře, kterak mi tu dobrou zaplatí, myslela si. Mistr neporoučil ale Petrovi počítat očka. Nebylo také co počítat. Bylo jen jedno oko přes celou mísu. Ale pane, řekl Petr, ta Silka by zasloužila, aby za její zdvořilost se jí odměnil a za tu dobrou polívku. Ta včerejší nebyla tak dobrá. Petře, mě chutnala lépe než tato. Chudá vdova omastila ji poslední kapkou oleje a dala ji s upřímností, nečekajíc žádné odměny. Tato dává ze zisku a proto odměny nezasluhuje. Jen kdo rád ze svého udělí, toho pánbu nadělí, řekl již pán. Ale Selka také slyšela, poslouchala za dveřmi a velice ji to mrzelo. Když od stolu vstali, zdvořile Selce poděkovali a šli dále. Jedenkrát, když zase spolu chodili po širém světě, přišli na cestí, kde se mnoho cest křižovalo. Nevěděli, kterou se dát, k nejbližší vesnici nebo městečku. Počkej, pane, tam to vidím na poli sedláka ležet. Zeptám se ho a on poví, kudy bychom se dali, řekl Petr. A jak řekl, tak udělal. Muž ten ležel na břichu a hověl si. Když se ho Petr ptal, nedal mu po dvakrát ani odpovědi. Po třetí zdvihl líně nohu a řka. Tam tudy. A více se ani nehnul. Pane, takového lenocha a nezdvořáka jsem, jak těživ neviděl, jako tento muž, zvěstoval Petr a povídá, kterak ho sedlák odbil. Šli tedy na zdař Bůh. O kousek dále potkali mladé děvče, které nesouc na hlavě čbán, lehkým krokem jako laňka cestou si kráčelo. I zeptal se jí mistr, dobře-li ke vsi jdou. Dobře, dobře, tamto se dejte vlevo. Ale já raději půjdu s vámi ten kousek cesty a ukážu vám, abyste si nezašli. Ochotně řeklo přívětivé děvče a obrátivši se, šlo s nimi kus cesty nazpět.
Až uviděli ves, pak vlídně pozdravilo, pospíchajíc kam dříve zaměřeno bylo, mělo. To se Petrovi náramně líbilo, i řekl pánu. Pane, měl bys tomu děvčeti za jeho zdvořilost nějakou milost udělit. Dáme ji tomu lenochu, řekl mistr. To by jí věčná škoda bylo, skoro se rozkřikl Petr. Pomysli, pane, takový nezdvořilý chlap a ona taková přívětivá, obratná děvčice. To by se k sobě nehodili. Právě, Petře. Ona má až dost, čeho jemu se nedostává. Kdyby měl ženu, jako je on sám, schnili by oba, ale ta toho napraví a dobře se potom jí s ním povede. Petr musel dát ti mistru za pravdu, ale líto mu bylo čiperného děvčete, že se má dostat lenochu. Jedenkrát šel Petr velmi zamyšlen vedle mistra svého, až tu najednou povídá. Pane, musí to přece krásná věc být, být pánem Bohem. Kéž bych jen půl dne byl pánem Bohem, pak bych zase rád byl Petrem. Mistr se usmál a povídá. Staň se ti dle vůle, od té chvíle až do večera si jako pán Bůh. Docházeli právě k jedné vesnici, z níž vyhánělo selské děvče stádo hus. Vyháněvši je na louku, pospíchala zase ke vsi. Hej, děvče, což necháš ty husy samotny a nebudeš je pást? Ptá se Petr děvčete. I co pak si myslíte, že bych já dnes husy pásla? Vždyť je u nás posvícení, odseklo děvče. A kdože je bude pást? Ptá se Petr dále. Dnes je musí pást pán Bůh, odpovědělo děvče a pospíchalo k vesnici. Nuž Petře, musíš pást, řekl mistr Petrovi s usmíváním. Petr se zdráhal, vymlouval se, že to byl jen žert, ale mistr nedbal na jeho vymlouvání. Chtěj nebo nechtěj, musel pást. A mistr šel zatím do vesnice na posvícení. Od té doby nikdy více nechtěl být Petr pánem Bohem.